Quick pass to Ekblad. Taken by Yandle. And now he moves it to Dadanov. Takes a couple of knocks and loses control. Hammers one at the net. He scores! Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Jak už jste si asi podle začátku tohoto videa mohli všimnout, tak dnes se pobavíme o tomhle projektoru o společnosti BenQ. Je to jejich jeden z nejnovějších projektorů TH685. No a nevím jak vy, ale já když jsem byl mladší, tak jsem si vždycky projektor chtěl pořídit. Neříkám, že se technologie neposunula, televize jsou teďka v tuhle chvíli taktéž obrovské, ale mě vždycky projektor fascinoval, protože mi to přišlo prostě jako kino doma a to je prostě něco, co mě prostě se strašně líbilo a o to víc jsem rád, že jsem se konečně k nějakému tomu projektoru dostal a strašně mile mě překvapil, protože oproti těm starším projektorům, tak tenhle ten projektor má hned několik, řekněme, gamerských funkcí, díky čemuž i tady v obýváku, které je relativně dost světlej, tak si úplně v pohodě můžete zahrát právě třeba to NHL-ko nebo jakoukoliv jinou hru, protože tenhle ten projektor tak dokáže vlastně tu projekci vysílat v velice slušným rozlišení, je to Full HD rozlišení, ale co je pro gamery samozřejmě strašně důležitý, tak to je ta obnovovací frekvence a tady je dostačující, protože na konzole, že jo, vám potřebujete mít minimálně 60 FPS-kovou / 60 Hz odezvu, no a tady tenhle ten projektor tak to splňuje hnedka dvakrát, protože dosahuje obnovovací frekvence až 120 Hz, takže tohle je něco, co mě na něm strašně mile překvapilo, stejně tak mě překvapilo také ozvučení. Samotný projektor sobě má totiž reproduktor, je to 5W reproduktor, takže pokud se trošičku vyznáte v tom, jak to vlastně ve zvuku funguje, tak víte, že 5W je sakra hodně a musím uznat, že když jsem to tady teďka vedle sebe měl zaplé a s tím, že samozřejmě projektor jako takový musí v ten moment vyfukovat ten teplý vzduch, aby se nepřehříval, tak když si k tomu zapnete právě to NHL-ko nebo cokoliv jiného, tak to v podstatě neslyšíte. Je to skvěle udělaný a myslím si, že právě i pro ty hráče, kteří to tady budou mít třeba vedle sebe, tak to vlastně ve finále vůbec nevadí, protože ten projektor minimálně, opravdu minimálně uslyšíte, maximálně v nějakých cutscénách, kde to bude třeba hodně potichu nebo cokoliv, ale myslím si, že ani u filmu nebo u čehokoliv podobného vás to nebude rušit. Co vás určitě také zajímá, tak to je to, co všechno k tomu můžete připojit a myslím si, že na cokoliv, co si vzpomenete, tak to tam dokážete připojit. Jsou tam dvě HDMIčka, je tam také samozřejmě vstup pro PCčko, takže vlastně ve finále k tomu můžete připojit PlayStation, Xbox, Nintendo se k tomu taky dá připojit a moje myšlenka jako taková, tak je to, že si ten projektor možná občas třeba vezmu do Brna, když tam půjdu na delší dobu, protože přitáhnout Nintendo, tak to udělalo relativně velký rozruch, protože prostě s rodinou jsme mohli hrát hry, ale ta televize tam nebyla úplně velká, takže takhle, když dotáhnu tyhle dvě věci dohromady, tak si myslím, že to bude úplná paráda. Což také chci zmínit teďka v tuhle chvíli i balení toho samotného projektoru. Tohle, jo, tohle je vlastně celá krabice s tím projektorem. Není nikterak velká, není nikterak tlustá, je to prostě taková malá krabice, u které bych řekl, že by tam měl být spíš nějaký menší notebook nebo něco podobného. Naopak je tam tenhle celý projektor, takže se to dá relativně jednoduše zbalit a přenést kamkoliv jinam, což taky beru v tomto případě jako velké plus, protože neočekávám to, že bych to tady měl zapojený 24/7. Naopak si myslím, že prostě když půjdeme někam, já nevím, promítat fotky, když bychom byli s nějaký dovolený nebo právě třeba budeme chtít si zahrát s kamarády, kteří nemají velkou televizi na tom Nintendo nebo na jakékoliv jiné konzoli, tak si myslím, že tady tohle bude prostě krásný pack to go a myslím si, že je to jedna z věcí, která mě osobně dává strašný plusový bod tomu projektoru. Samozřejmě nevím, jestli to takhle vnímáte i vy, je dost možný, že zrovna krabice vás vůbec nezajímá, pokud už si pořídíte takový projektor, tak už bude prostě někde pevně připevněný doma. U mě to teda určitě nehrozí, ale myslím si, že v tomto případě tak je to jedna z věcí, kterou jsem prostě chtěl zmínit. Jinak, jak už jsem říkal, je tady spousta různých nastavení, co se týče i toho JASu. Například Game Mode, který jsem už tak nějak představoval, tak ten kromě těch herců, tak také umožňuje to, že vám vystoupí trošku v podstatě ty stinné místa. To znamená, že budete lépe vidět v těch černých oblastech, nebudete se muset jasně nastavovat přímo ve hře jako takové, ale budete to mít právě díky tomu projektoru o něco málo jednodušší, což se dneska u těch herních monitorů taktéž relativně často vídá, abyste měli právě proti soupeři výhodu a nemuseli jste to nějakým způsobem řešit přímo ve hře. Takže i tohle, tady tenhle ten projektor umožňuje. No a celkově, já jsem z něho velice mile překvapený. Mě překvapil v několika věcech, protože já jsem projektory většinou viděl opravdu z dálky a když tak jenom na chvilku nebo maximálně někde ve škole, což víte, jaké projektory tam jsou, takže v tomto případě tak jsem strašně mile překvapený. Já myslím si, že i ta cena, která už dnes není úplně vysoká u těch projektorů, tak
je, myslím si, že odpovídající tomu, co vám tady to na ten projektor může nabídnout, protože i ta životnost toho samotného skla tak není vůbec nízká. Je tam v podstatě garantovaných 15 000 hodin, což je strašný množství, pro mě nepředstavitelný. Tolik hodin jsem nenahrání v CSku a toho hraju x let, takže v tomto případě si myslím, že to taky odpovídá tomu, že prostě tady tenhle ten projektor tak má co nabídnout a přestože to takový v úzovkách drobeček, tak se tady tomhle tom drobečku skrývá opravdu velká síla. Takže ještě jednou, tohle je projektor od společnosti BenQ. Společnosti BenQ bych chtěl samozřejmě moc poděkovat, já jim vlastně fandím relativně už dlouho, mám jejich monitory, jak BenQ, tak také samozřejmě Zoovíčka a to je v podstatě něco, co beru jako jeden z mála, řekněme, love brandů, které mám, takže jsem velice rád, že můžu svoji sbírku rozšířit o tady tuhletu bílou krásku. No a s vámi se nezbývá nic jenom než se rozloučit, takže já doufám, že jste si tady tohleto video užili. Doufám, že jsem vám zase hezky subjektivně, hezky od srdíčka představil tady tenhle ten monitor. Víte, že moje recenze, moje první dojmy nikdy nejsou z technického rázu, že bych vám tady říkal tamto a tamto a vypadalo to, že tomu rozumím. Já jsem opravdu ten user, já jsem ten poslední uživatel, který v podstatě se nezajímá o nějaký zbytečný čísla a kdo ví co všechno. Já jsem prostě ten, který vám to tady hezky představí a když se mi to líbí, no tak... Je to jediná samozřejmě výhoda, ještě tak nějak navrch. Takže se mějte krásně lidi, díky, že jste se na tady tohleto video podívali a kdo ví, třeba nějaký turnájek si dáme i v NHL-ku na tady tomhletom projektoru. Mějte se krásně, čau!